Takže čau lidi, máte další díl z jakoby kariéry trenéra Soccer Champs. Minule jsme skončili u toho, myslím, že jsme prohráli další zápasy a prodali jsme jako dost útočníků. Tak podle mě je dneska čas na to dostat se někam výš do tabulky, ale takhle to asi úplně nepůjde tím, že prohrám 3-1 nad Jambloncem. Dobře, pojďme se zkusit pár zápasů odsimulovat a odehrát a schválně uvidíme. Jakože mám pocit, že bychom mohli vyhrávat zápasy, když budeme jako normálně takhle, ale zabírá to hrozně moc času, no. Taky to já hodně pokazím, protože prostě jsem to já. Tak jo, hoší. Máme další šance. Kancíkora dává gól. Dobře, hoší, dobře. Tam trošku nahlas. Ok, hoší. Jsem, že teda složil dobře, protože jestli ne, tak to je špatný. Dobře. Ok, už nějak takhle. Vystřídáme Zerata za Sikoru teď. Je to zatím teda 2-0. Poslední video jsem vyšlo, mám na něm asi 4 zhlédnutí teda. Vždycky jsem viděl nějakýho hadíka tady. No, takhle na Zerata. A Zerata to zakončuje. Ok, hoší. Tak jo, je to zatím 3-0, tady ten zápas bychom podle mě mohli vyhrát. Dukla má šanci. Zkusím to vybránit, co se asi nestane. Dobře. Posledních 10 minutek. Dobře, takže první zápas teda máme vyhraný. A jsme 7. v tabulce, právě máme nový nabídky, což asi nechci úplně Jablonce ani do Hradce Králové. Dohrát proti Spartě. Ok, ze Slaví jsme minule remizovali, tak doufám, že i ze Spartou remizujeme. No, signál na úct. Bohužel nemáme Zerata základní emulace, takže bohužel budu nesmím za něj teďko hrát prostě. Já se opak třeba poločasu vyměním. Možná dřív. Ok, Sparta Praha má šance. Dobře. Ok, už. Zatím to je vyrovnaný. A Sigma Olomouc má šance. To je málo. Ty vole, nevadí, no. Ok, já už vystřelil z Herata. Už má 52 rating za tu chvíli, co hrál. Dobře. Ok, už. To je 52 rating z Herata, to jako vyhrávám na Spartu 1-0 ve 38 minutě a Sparta má šanci. Dobře. Hej, Joši, tak... Ok. Když vyhrál nad Spartu, tak to reálně bude i trošku klíčový. Akorát, že ani ne moc, no. Tak teď mi Sparta dá góla. Ne, nedá. Ok, Joši. Zatím dá to celkem vychází. 53. No, 58 minuta. Jim to vůbec nejde odmyknout. Presiádo mi dal góla, hoší. Tak jsme zajeli do 16. Takže GG, hoši. Je to 1-1 v 79. minutě. To jsem... Oh, shit. Dobře. Tak a teď... Prosím, ještě šance. No nic, no tak ok, už je to 1-1. Vyramezoval jsem to aspoň. Jsem 8. a můžu bojovat třeba... No tak hele, dáme Český Budějovice, odsimulujeme. Dobrý, pohoda. Tak. Zara to má 52 rating a je mu furt 18, tak to je v pohodě. Já ho teď vystřídám. Proti Karviní to vysimuluju.
už právě jsme prohráli 1-0 proti Karviné. Moc se mi to nelíbí. Takže já zkusím odehrát hru se Zeratem celou základní 11. Nebudu střídat žádného útočníka. Tak takhle asi snam Zerata. No tak to nic. No to nic, hoši, to nic. Dobře, hrát skráme, dobrý. OK. Sigma Olomouc. Hej, kde je Zerato? To je Zerato? Yep. No dobře. OK. Dobrá střed brány jsme to zakroutili. Kam já mluvím jako debil. No dobrý. OK, hoší mám 55. minutu, 1-0 zatím vedem. Celkem se mi to líbí, no. Hráč král má šancu. Dobrý, mým obrácům nestačí nožičky někde, já v pohodě hoší. Furt je 1-0. Zatím je teda někdo bez šance. No dobrý, to už podle mě by to takhle mohlo zůstat. No, tak taky ne. Dobrý. OK, hoší. Tak jo, 95. minuta, dobře. OK, hoší, jsme 6. Což je v pohodě. Můžeme bojovat ještě o top 5 asi, ale moc bych tomu šanci nedával. Dobře. A vyhráli jsme 8. finále národního poháru. Tak jo, Baník Ostrava to také ocenuju, podle mě jako prohrál možná, no dobrý. OK, uší, tak teď se nám celkem vede, reálně jsme 5. jo, jako to není vůbec špatný, máme 30 bodů. Už asi nedoženeme Mladou Boleslav, jako máme, no, jako třeba 10 zápasů do konce, no, tak jako. Dobře, Viktorka Plzeň, tak to bychom podle mě prohráli taky, tak já to odsimulu. A uvidíme, no. Dobře, tak nakonec jsme to vyrovnali, hoší, což je celkem dobrý. OK, máme 25. týden, máme 5,8 milionů euro a já bych možná... Dobrý, já si to zatím necháme takhle, pohodě. OK, už remizovali jsme s Sigmou, s Teplicema a... Dobře, teď jsme dostali sponzora, jako moc nám to nepřidalo, ale... Jdem proti Slovácku. Jo, to máme v pohodě. OK. Máme 35 bodů, Boleslav trošku doháníme, ale vlastně ani trochu. Ještě odsimujeme čtvrtfinále proti Jablonci. Yes, tentokrát jsme vyhráli. A jdem do semifinále národního poháru, hoši. Já odsimuluji zápas s Mladou Boleslaví, když vím, že prohrám. Matáš Vojta nás tady se solil pořádně. Pardubice to, no, dostali jsme červenou, hoši. Což není úplně pozitivní, no. Ukáž, kdo dostal červenou. Aha, dobrý, no. To je první liga v pohodě. Jo, hoši, tady to je celkem reálně v pohodě. Teď vyhráváme celkem dost. Jsme 5. v tabulce. A no, jdem proti Slávy, tak to asi rovnou odsimu, buď bychom remizovali, nebo bychom prohráli. OK, remizovali jsme. Jeden bodík v pohodě, že jo? Tak a jdem semifinále národního poháru proti Slovanu Liberci, tak to asi odsimuluju. Dobře, vyhráli jsme hoši a jdem do finále. To mě teda zajímá, jak to odehrám to finále, no. Proti komu? Že jsme rovnou vyhráli národní český pohár, nebo na český pošty, co? Už to by bylo celkem good, reálně na druhý díl. OK, hoši. Jablonec, tak to asi ocenuju, jako stejně jako první ligu nějak nestojím ani. Jak bych to nevyhrál.
Jiří Špačel dal gól. Okay. Jsme furt čestý, což je v pohodě podle mě. Proti Dukle to taky vyhrajeme hoší. Určitě, no. To je jasněčka. OK, a teď bychom měli jít ne, to ještě není finále. To proti Spartičce, OK, hoší. Dobře, 0-0, jeden bodík. Vezmu si. A teď se... Ne, to je furt první liga. Hoší, to je divný. Proč hraju? Je to... Aha. Oh shit. Šazem hoší, tak teď... Teď mě tam celkem rozsekali, no, nevadí. Takže až máme červenou kartu, ale... OK, v pohodě. OK, už právě jsme rozdrtili Slávy 2-1, Jan odháněl, ale fakt nevím, kámo. Neznám ty hráče, tak kámo dal 2 góly. Je to teď celkem rozdrtil, no nic. No nic. OK, teď se hraje ještě první liga. Dobře, to si klidně vemte, to asi nepotřebuji. Plzeň vyhrála ligu dobře, to celkem jako, celkem divím, no. Okay, jako oni jsou dobrý hodně, ale... Kámo, jak to, že... No dobře, nebudu se ani ptát. OK, uši. Teď hraju proti Plzni, s Otavou se všechny hráče, co mám. OK, uši. A to odehraju vlastně, nebudu to jako simulovat, to vůbec hoší. Dobře, máme šanci, hoší. Teď to nesmíme... Teď to nesmíme to... Máme šanci, hoší, tady to nesmíme pokazat. Jezuši, Jancík dává góla. Ve 12. minutě tak Signál Olomouc vede 1-0 Viktorii Plzeň, hoší. Jako, tady ten zápas má potenciál, ale tyhle, no, ne moc dlouho. Matěj Vidra dává další gól. No. Už nemám takové naděje, hoši. Dva penalta. Oh shit. To 3-1. No nic. Kámo, tak ten Lukášule jsme teďko nejako rozdrtil. Kámo, můžu rovnou vystřídat Lezera to, no. Ach jo. Tak tady to finále není naše. Bohužel. Není tomu tak. Kámo, oni mají další penaltu, dosa... Skoro ani Šulc, ale... Okay. Zerato, ty kokos, yes. Dobře, no, tak jako 3 góly už nedáme, bohužel. Mohli jsme mít finále, kamo, mohli jsme mít prostě pohár, no, tak nebude nic, hoší. Viktorka nás tady úplně rozdrtěla, hoší, možná dá ještě 6. gól. Ne, dobrý. To by byla ostuda, kámo, 6-2. No nic, no, nevadí. Ještě máme, můžeme dát 3. gól, do třetice všeho dobrého. OK, hoší, já to něco se snažím vymyslet. A opa! No, hoší. Jak to ujde, no. Tak jo, dohrajem a... Prohráli jsme bohužel. OK, hoší.
konec sezóny, tak se ještě kouknem. Co mě zajímá, jako jak naše první sezóna bude vypadat, no, v Sigma Olomouci. Jasně, tady mám shrnutí sezóny, ocenění hráčů. Kylian Mbappé nebo Haaland, aha. Haaland, no, tak Lewandowski hrál zlatý míč, hoši. Byli jsme 6. první lize národní pohár, druhé místo, jasně. Nejlepší střelec Senskýho 15 gólů, Sigma, no, jasně. Největší výhra jsme měli 5-1 proti Slovanu Liberci, ok. Zůstáváme tady Sigma Olomouci a... ok, no, hoši. Tady to by bylo asi všechno pro tady to video. A čus.